Takže já vás všechny zdravím, tady je Felix Zoko vlastním jménem, kdo co, kdo kde, jak, kdo co, kde, proč, Jirka, tady můžu na chvíli sednout, můžu si tady stoupnout, můžu zvednout koště, čuč na to koště, bro, takový koště jsi ještě v životě neviděl, jsem tady o to, abych ti nahrál nějaký svoje slova. No, mám mikrofon, levnej šure beta. A nejsem žádný zasraný beta tvar, ale totální top verze, něco jako pub G, chápeš, jsem dvorský kokosko ze Dvora Králové, boys and girls, což znamená v překladu holky a kluci. Jsem tady proto, abych dělal tu maximální prdel a vystrajkoval, nebo podpořil, nebo udělal cokoliv, co se sluší a patří. I za zvuku špinavých prstů a za chutě ty vole čepice, kterou tady mám připravenou, že si možná vezmu někdy v životě ještě na hlavu. Co a teď? Takže vráškové, toto je ta Rastafari, jak říká další člověk, který se říká Viktor, nebo jak se jmenuje Viktor, já nevím asi, jo, já ho moc nesleduju. A takže tohle to je to, co jste chtěli slyšet, že jsem se rozhodl, že podpořím svým slovem nějaký jiný youtubery. A tak jste poznali možná náznak na Kozuba, což je opravdu zvláštní člověk, o kterém ještě nevím, co si mám myslet. Udělal jsem na něj dis, protože si myslel, že to je totální troll. Trotl, kokot. A docela divný jako člověk s určitým druhem kanibaloidního vidění světa. No, to jsem zjistil, že asi není možná a doufám, že není. Takže vlastně já jsem tady o to, abych jakože si dělal, co chtěl. Viděl jsem stát spoustu lidí při svých přenosech, viděl jsem spoustu lidí dělat píčoviny, viděl jsem spoustu lidí, jak vlastně nedělají ani co mají. Pak jsem viděl spoustu lidí, jak prostě, vole, všechno možný a já jsem si říkal, že se teda postavím tomu taky a že budu stát čelem a ne půjdem vzad, ale dopředu. Tady jsem vám chtěl představit svoje věci, které tady dneska mám připravený. Tohle to je můj telefon teďka, na kterém je napsáno vložte SIM kartu, protože mám pořád zabugovaný, je nějaký divný. Pořád mi dělá problémy ten můj pes, že já ho spouštím a bude to jako klik život na ovládání, který to není. Kdo správně jste řekl, že to není tak, tak jste vyhráli bludišťák, jak říkám, v tomhletom dění, které je občas jako sraní. A sraní je někdy příjemné a někdy tě může zaskočit, že třeba je nepříjemné. Já nejsem žádný jebnutý feťák ani tak, jako beru nějaký, vole, prášičky na uklidnění, ale tím říkám hrášci a jsou jako, vole, že mě ani nějak jako nebavějí ty jako stavy už dlouho, ani hulení, ani další stavy. Mě baví jenom kouření cigaret. A proto jsem tady proto, abych vám řekl, že kdo chcete si zapálit teďka právě cigaretu, tak můžete. To je na tom to nejlepší. No, já jak tak trošku jako na sobě pozoruju, že mám trochu ten grif toho Viktora, protože to je poslední youtuber, na kterého jsem koukal a už je to aspoň 2 týdny. Nebo týden minimálně. Koukal jsem na něj asi 7 nebo 8 minut, tak jsem se tak prostě jako toho nějak chytil, že to uvádím tímhletím způsobem. No, nezlobte se za mě na to, ale pojďme na to, zlato, jo. Hold, teď jste třeba někde, vole, na orbitu a tam přes vzdušní zámky skáčete někam dál, kdo ví, jak to ve výsledku je. A nebo taky nejste vůbec někde na orbitu, ale sedíte, stejně jste na orbitu a sedíte na zemi, nebo stojíte, nebo koukáte na to, co vám tady budu pravit. Takže vezmem si do ruky další věc, co jsem si tady pro vás přichystal, a to je pravítko.
pravítko, kterým bych vám nejradši napleskal po zadku holky a klukům takhle ukázal, vole, kudy mají jít, protože to potřebujou, protože to znám ze své vlastní zkušenosti. Že když ti někdo někam nasměruje, že to pak je třeba lepší, než když celý život mlčí. Takže asi tak, kdo jste poznali úplně hroznou tématiku, která v tom mohla být skrytá ohledně toho, co se spousta lidem vybaví, když se řekne kurva mlčení, tak na to my serem, protože já tam hnedka budu rýmovat a to je to zatčení, nasrát. Kdo má nějaký problém, toho pošlem úplně kam, do perdele. Takže já nahrávám tento se super krásný tips. A ty jsi krásná chick. Třeba sedíš zatím někde, za tím monitorem, za mobilem, za ty vole, já nevím čím, a koukáš se na mě, jakožto na Felixka z Oka, na Jirku, který dneska není co, nasratý. Takže já mám úplně, mně to je jedno, já dělám svoje a dělám to nejlíp, jak umím. Za zvuku popudu. Vám ukážu svoji mikinu, počkej, až to vyhrabu, horizontálně, vertikálně a ještě zrcadlově. A ta mikča se jmenuje Hightech. Nebo Hightech? Kdo ví, jak se to vlastně čte? Každopádně použitelný to je. No, tady mám svoje výzdoby krásný, které jsou blbě vidět pravděpodobně. Oni možná, když tam dám takhle hlavu, jak se to nějak líp zaostří. Tam děra s babičkou. Kde už je jenom babička, předěda odešel před 2 rokama a tady za mnou malba, kterou mám tuze rád, kterou jsem namaloval sám. Takže vítej v mém pokoji z trošku jiného úhlu, než jsi byl zvyklý, tady teďka se budou třeba dít nějaký věci, jakože nahrávání nějakých videí a podobné věce. Takže tohle to vlastně je ve výsledku dle mýho názoru fialová barva, ale nevypadá tak, protože mám červenou mikinu, teď jsem na to vyzral. Je červená. Jsem červený teďka. Viděli jste mě už ve všem modrým, mám i modrou tyjo, mikinu krásnou od Giorgio Armani, bráško. A tady to je Hightech, jako Hightech. Takže technologicky. Technologicky. Chvilku jsem koukal, než jsem si tady to pustil vlastně na příspěvek od Ivana Bartoše, toho piráta hlavního, předsedu pirátské strany české, kde on vlastně mluví o tom, jestli tam je nějaké jako test IT fitness, jestli jako si ho dáme dnes a uvidíme Express SMS for you no stress. Tak asi tak, no, řeknu vám to asi na férovku, auta mluví a telefony mají uši a nohy, už. A pak proletěl, hele, dron, protože jsem koukal na Čagana a najednou jsem tam viděl, že zpívá, hele, dron, no, klip se mi nějak moc nelíbil, ale dejme tomu, že ta písnička je opravdu hustá, napsal ji před rokem. Nebo ji vydal, respektive před rokem. A má jenom kolek, jenom 24 tisíc klínutí, takže Gatory Gates si z toho dělá ohromnou srandu, protože on si může s těma statistikama na YouTube dělat úplně co chce. Když on bude chtít, aby někdo měl 50 klínutí viděno pro lidi, tak bude mi 50 klínutí. Když bude chtít, aby měl 5000 klínutí, tak bude mi 5000 klínutí. Proto je to kdo? Proto je to PJ. Gatory Gates, a tohle to jste ještě nikdy v životě neviděli, co to je PJ, možná ani nevíte a možná se tady nedozvíte, a protože vám to třeba ani nestačím říct v tomto sledu událostí duchovního mýho prostoru. A Gatory Gates, proč mu říkám místo Bill Gates, Gatory Gates, protože to je prostě velká brána, chápeš, do známa, to je velká brána do známa. Protože je to známá osobnost, veřejně známý člověk, něco jako prostě třeba Elon Musk, nebo tak, nebo prostě kámo, bráško, pse, je to třeba jako, nevím,
neznám všechny známé lidi, ale třeba pro mě je to bojovník, pro mě je to dobrý člověk, kterému se dají říct i některé sprosťárny, jako ty jsi ale debil, s dvěma L a s měkkým I. No, to je jedno. A prostě jedem dál, takhle se plavím já v pokojičku, který má, ty vole, když to tak změřím, 2 metry na nějaký 3 metry. No, 2 metry na 3 a něco metru. To je suchý můj odhad. 2 metry na 3,6 metrů třeba, dejme tomu. No, jsem tady rád, mám tady postel, rád bych ti ukázal v nějakým příštím záběru, jenže ten příští záběr tam nebude, můj postel jsi viděl už 1000krát. Od toho já tady teďka nejsem, já jsem tady od toho, abych dělal srandu a prdel a dobře si to užil, protože vlastně ta prdel je důležitá, protože holky, jak mají zadek, tak mají určitě krásnější zadek než já a jsou hubenější než já a všechno funguje, jak má. Takže já posílám velké pozdravy ze Dvora Králové nad Labem. Tam jste viděli jeden můj prostřih, tohle je druhý prostřih, třetí prostřih, čtvrtý prostřih a všechno jede vlastně live. Což je na tom to nejvtipnější, že tohle je, to je skrůveně live. Mám bleskovej vlastně vyhazov na některý slova, který nechci používat. Říkám tomu, že jsem homo sapiens sapiens už dlouho. A taky říkám, že jsem docela dobrý improvizátor, protože s babčou na sebe mluvíme co? Nahlas. A ona na mě dá co? Co? A tak bych použil pár těch, co se sem třeba tak úplně nehodí. A když už jsem vám ukázal to koště v jednom ze záběrů, jakože fakt, tak bráško, tohle je koště, se kterým se musí uklízet. Tady vám ho ukazuju. Je super na uklízení, mám ho opravdu rád a je šroubovací. Takže s tou tyčí třeba můžeš poslat pozdravy. Tohle koště se u mě účastnilo už třeba pod mrakama treků a bylo tady vidět už mnohokrát jinak. No, to je jedno. A takže jsem spolknul další super myšlenku a co. A představte si, že mně se to páčí se takto nahrávat. Mě to baví, mě to ničím nějak neomezuje, i prasátko je zdravý, hravý a kouká jak kouká. No, já nejsem žádný prasátko, prasátko vyhodíme, abyste z něj neměli psycho, a jdeme o kousek dál. Nadia, já, ono, moje oblíbená tematika psychologie, dneska to berem stroze, hopla, hejsa, dobrodějsa. Používám všechny možné dobré věci, které znám, artikuluji, intonuji, imponuji ti. Takže pohoda, může mít dál. Můžu tady kecat hodně dlouho, protože moje slovní zásoba je opravdu random. Ale pohoda, nemám žádný problém, taky mačkat play na tom klikenzí životního stylu. Mnojí mluvy, je to něco jako když změníš font, v textu, tak se ti ukáže třeba funk. Nebo můžeš napsat do Google vyhledávače funk, anebo říct funk. A ono se ti ukáže docela dobrý hudební vkus, který bych možná po to docela i rád přidal pod tohleto video, aby tam hrála nějaká písnička, kde by to bylo jako u mých videí, kde si beru instrumentálky a dávám do toho rap, protože mě to baví. Ten rap je dost často pokojová teplota, jak já říkám, nebudu vám kazit vibe, i když ho mám trošku zkažený teďka. A dělám, co mě baví i tady, kde prostě spousta lidí by si nedovedla představit, že by bylo nahlas. A já je celý život prakticky neslyším. No, to je každýho výběr. Já jsem prostě ten hlasitější člověk a jsem na to, co? Hrdý. A takže jedem dál, já si tady nahrávám tento krásný vlog, blogísek, facebookový příspěvek, YouTube. Partnerství z toho asi nebude, ale to nevadí. Já si vystačím i s těma pár odběratelama, který mám. Můžem nahrávat dohromady několik
set hodin, protože na to mám hard disk. Ten hard disk je asi 500 GB velký, z toho tam je ještě nějakých 360 GB volných. Takže, abych to zkrátil, proč jsem tady, aby jsme trošku zesměšnili některé lidi, zkusíme si udělat z někoho srandu. Dneska holka, ne, stojím na tom, na autobusové zastávce a říkám jí, v kontextu nějakých mluvy s nějakým taky mladým člověkem, říkám, abys mě nesežrala. A ona v ruce, jsem si pak uvědomil, že má v ruce bagetu a že to je mladá holka, která jde ještě na základní školu. Že jsem se vžil prakticky do role té bagety, která říká, abys mě nesežrala. Takže to je zase pozdrav pro Kozuba a stealth, vole, šílenosti, který se tady rozjíždějí v divadelní tvorbě, přes divadelní tvorbu, no to mě poser, no to nevadí, já nejsem žádný pozer a už vůbec ne loser, abych ti řekl, no tak si ty mě naser. A já jsem ten rapas, no, takže žádný trapas. Neskoušej mě láskat, nebo ti ukážu, kdo to je kapitán Aska. No, já mluvím furt dál, je to jedno, nemířím na vás absolutně ničím, krom toho, že tady mám nějakou zbraň a to je moje ruka. Chtěl jsem vám pohovořit třeba vtipně o kravmaze a udělat si prdel sám ze sebe. Já mám třeba psycho, že mám pořád jakoby ticho levou ruku, která je jako fakt zhypnotizovaná. A jako moc se mi nedaří jako s ní být nějak jako kámoš, ona jede si svoje, jako kdyby v sobě měla nějaký Android systém. Takže aj, levá ruko, aj. To jsem já a pohoda. Pak mám tady, to je moje pravá strana, tady to je moje levá strana, ta roztažená ruka tady. Jestli myslíte, že klamu tělem, věřte, jsem lepší psycholog, než se zdá, umím být hodně ve steltu. Ale to neznamená, že se vám nechci ukazovat, já sám sebe se líbím a chci se vám ukazovat a doporučuji vám, ať se líbíte sami sobě taky. I přesto, že jste třeba tlustý, pečky a vyhodil jsem prasátko kvůli vám, že jste tlustý bečky, třeba jako Kateřina Polská, a.k.a. Dolská, kterým s tímto posíláme fuck off a smějem se jí do ksichtu. Rozumíš, tohle by mohlo být řečeno třeba nějakým způsobem hnusně nebo něco takového, ale já jsem to tady dal v kontextu, že prostě se tomu smějem, ty vole. To, co Kateřin Polských, Dolských je v tomhletom státě, tak 200, takže vole, stejně nevíde, kterou to jde, jestli jsem urazil, vole, 200 faninek svých. Jsem super. Zatímco ty jsi super, jo, protože se v tom drbáš. No nevadí. Jedem dál. Mám tady spoustu věcí ohledně high-techu, o kterých mluvím pod Prahově s váma, protože já jsem zastánce toho, že mozky spolu komunikujou. To je na tom to nejhezčí. Komunikátoři, komunikanti, odesílatel, přijímatel, ty vole, rozumíš mi, ne? Odesílatel, adresát. Čekám na nový mobil, který tady zítra bude stát. Nebudu tě s ním sát, ale řeknu sáj vin. A ty řekneš, měl jsem splín, že jsem tě dlouho neviděl. Ty jsi anděl. No, to bys nepochopil, ale asi já nejsem žádný debil. Ani imbecil. Tak jsem se tu potlemil a poplavil. Chill. Strop. Pusí stroboskop zase. Běž někam do nějaký jiný části. Je tady, teďka jsem já a já jsem nejvíc happy, protože jsem kdo co? Felix Zoky. Tak to byl kousek jakoby rajda z mýho umu, které jako hodně pouštím ven, který jsou jako repíky a tak. Jo. Repíky. Mám rád Rytmusa, občas ho doma poslouchám, neposlouchám každý jeho track, protože některé se mi třeba nelíbí, nepáčí, tak to, kdo mi to tady obrečí teďka. Radši mám Stokára ve výsledku na mnohých věcech a to je můj styl přemýšlení.
na zase spoustu jiných věcí mám radši Rytmuse, protože já ho beru jako, že on je o ty vole generaci starší než jsem já a má za sebou toho tolik, co si nevíme nikdo představit, jenom prostě takový to průměrný, co neznám naspaměť, nebo co mě nepojme mě, abych uměl tu věc naspaměť, když vlastně gro textu je umět naspaměť, tak já si tam pamatuju třeba jedno slovo, kámo, bráško, a to ani není kolikrát podstata toho textu a podobně. Já dělám texty podobně, vyhazuje ven trénink, jenže já nejsem žádný světoznámý člověk, který by se za to musel jako nějak stydět. Já jsem ten člověk, který má právě těch 50, 100 tisíc views třeba, někde, a je mi to úplně šumák, co vyhazuju jakoby za věci, ale jako není mi to zase úplně šumák, protože vlastně já bych chtěl pak dělat úplně jako jinak, chtěl bych mi nebytový prostor a nenahrávat v tomto zadarmo, prostoru, kde prostě já potřebuju se vyblbnout, protože mi je 32. Chápeš? Je mi 32. A já kolem sebe vidím potlačené existence, kterým prostě dělá problémy mluvit nahlas, kterým dělá problémy se ukázat tak. Někdo může říct, že machru jenom když jsem doma nebo tak, ale já chodím každý den ven. Bráškové. Chodím do města i přesto, že auta mluví a mobily mají oči a čich. Tak prostě já chodím každý den ven, prakticky když stanu, tak první co jdu udělat, zvedám telefon, volám a jdu ven. Takže asi tak, bráškové, krá, toto je ta Viagra. Udělej ze mě diagram třeba. Nakresli si tam 6, 41, 2, 6, 3+, mix. Dicks, chicks, lyrics, comics, seriál, jo, to mám, to z toho textu už vím, tak to jsem vám představil, zase jsem trošku schlou do nějakého úplně jiného stylu, no, to je jenom, aby jsme se trošku zjontovali, aby jsme si dali jointovej drink, někdy, jako normální lidi. Chtěl jsem si udělat z někoho prdel, už jsem přišel na to, z koho bych si mohl udělat prdel, třeba, nechci ho jmenovat, chudák kluk, no, ale třeba Jan Daněk, já jsem mu teďka psal naposled, protože to bylo z jeho písničky, já nevím, tak zrovna to přišla řeč, že prostě mu říkám na Facebooku, na férovku, jestli budeš někdy v DK, přijď, nebo pojď, půjdem spolu ven, víš to. No, samozřejmě týpek, namachrovaný, nejvíc pepek, námořník v životě neodepíše nějakýmu socáku, jako jsem já, přitom jsem o 6 let mladší než on, nebo o 8. Takže my se tomu smějem dál s normálníma lidma, když prostě týpek ode mě čerpá celou dobu, už takových 10 let ode mě čerpá z mojí tvorby. No, každý to tady ví, nebudem to nějak rozpiplávat, pro mě to je vtipný a je jednoduchý řešení říct to nahlas. To samý ten Kozub mě zná, takže ten ze mě čerpá taky. Ten z tohohle bude mít akorát prdel nebo nějakou noční blumu. Rytmus mě taky zná, protože jsem ho sám kontaktoval. Ten taky, jako že jsem kokot a takhle. Takže klidně to do mě perte, protože tady je úplně jednoduché řešení, že já budu mít peníze někdy, budu mít nebytový prostor a když do mě půjdete nějak valit, tak jako já vám to oplatím, je to jednoduchý. Ať je Babylon, bráškové, toto jste v životě neviděli. A pak ještě taky něco, když nebudete mít naopak kece a budete jako v pohodě, budete jako normální lidi se chovat, trošku se jakoby degradujete z toho, z té rádoby slávy, kterou ani nemáte celosvětově, tak se k vám zachováme zase na oplátku úplně luxusně dobře, když vím, jak tě je blbě, protože jsi stejně očipovaný jako já, na Android, je na jedné straně iTron, na druhé straně já úplně na vrcholu pyramidy, homo sapiens, vnímáš.
Takže pohoda, děkuji ti, že vnímáš. Toto je prakticky už skoro celý. Já bych ukončil tuhle tu rajda s flow. Bude to ukončených 25.17, kde já si připravu, že kliknu. Byl to kousek delší, kratší, záleží na tom, jak kdo vydržel sledovat pozorností. S pozdravem, Felix Zoko, a.k.a. Felix Jirka.